Stando, jak bys zhodnotil zápas s Brnem nejdřív tak obecně? Tak obecně jeli jsme s tím, že vlastně tady chceme dneska bodovat nejlíp za 3 body, a, ale vstoupili jsme do zápasu špatně. Po mojí straně tam se prosmykl Moravec a prospal tam před bránu. No, jsme tam měli do brány, dostali jsme gól, takže spíš bych to bral jakoby na sebe. Ale pak jsme podle mě hráli dobře týmově. Asi měli jsme úsek první poločas, 20 minut jsme Brno zatlačili. Byli jsme aktivní, presovali jsme, získali jsme balony odražený a dostali jsme potlak. A druhou půlku nás, o poločas nás tady rabat, ale pokračujeme, dáme do toho srdíčko a že nám to přinese ovoce. To jsme ukázali, že jsme vyrovnali. Přišla penalta, byl to zákrok na tebe, jestli si vyvolil správně. Znamená, jak bys tuhle tu situaci popsal? Tak Folpi tam dával plníkovku, podle mě na Zorbiho, ale Moravec tam protečoval na mě. Já jsem si to jakoby, že to přeberu nějak do protisměru hráče a ten mě kopl do nohy a byl tam jasný kontakt, takže mě jasná penalta, tak jsem spadl prostě. Jaký pro tebe byl dneska návrat do Brna, protože ty jsi tady samozřejmě začínal? Je to takový, je to specifický, začal jsem tady strašně dlouhou dobu, přišel jsem vlastně 15, 16, do 17, za 2 roky už jsem tady byl v Háčku a strávil jsem tady 8 let, takže vždycky se sem budu rád vracet, no, je to takový srdeční, ale teďka hraju to příprav, takže to už ze stranou. No. Jasně, a vlastně co teď pro vás znamená ta remíza 1-1, je to nějaký trošku impuls? Je to impuls do práce, do další. Že nám to ukázalo, jak chceme hrát, ale teďka to záleží, jak to ukážeme další víkend. Musíme se pro další zápas a předvést takový výkon a zvítězit hlavně. Dobře, díky moc, až se daří. Je, díky.